Krásný dobrý den, já vás vítám u důležitých maličkostí a jsem Petra z Různých soutků a důležité maličkosti jsou věci nebo situace nebo vzpomínky, které jsou právě pro nás něčím strašně důležité, mají nějakou speciální vlastnost, pro kterou si jich ceníme. A je dobré se k nim vracet, je dobré o nich vědět, je dobré si je připomínat, je dobré o nich mluvit i třeba s druhýma, pokud to pro nás není příliš citlivé, protože právě tyhle ty maličkosti nám pomáhají utvářet ten fajn vztah k našemu životu a dobrý pocit z něj. A já začnu takovým dotazem. Dneska to bude malinka to vlastně o vzpomínkách. Asi si vybavíte nějaké svoje oblíbené hračky z vašeho dětství? Záleží na tom, jak jste staří. A já jsem vlastně docela ráda, že jsem se narodila poměrně nějakou dobu před revolucí, protože si pamatuju svoje dětství vlastně do revoluce. Tam si pamatuju nějaké zážitky přímo z toho velkého přechodu a pak si pamatuju tu změnu, která nastala potom. A jsem hrozně ráda, že jsem ji prožila a jsem strašně ráda, že jsem se dožila toho, jak teďka vlastně svět svým způsobem zrychlil. No, svým způsobem prostě zrychlil. A objevily se neskutečné technologické věci. Mně se to strašně líbí, když tomu houby rozumím a s málo čím umím zacházet, tak mě to ale baví a chtěla bych na to mít víc času. Jsem ráda, že jsem se toho dočkala ještě v relativně slušném věku, kdy doufám, že to ještě trošku pobírám. Ale jde to teda rychle. A když si vzpomenu na to, jak jsem si pouštěla první věci na nějakém starém diktafonu, první hudbu a jak rychle se objevily Walkmany a jak strašně rychle se objevily Discmany a potom MP3 a teďka si to pouštím z mobilních telefonů a CDčka už vůbec nepotřebuju, protože je všechno online. A tak. Ale jsem ráda, že si pamatuju i všechny ty obyčejné mechanické věci tam dozadu, že umím přetáčet kazetu tužkou. No a proč tohle všechno říkám? Úplně na začátku jsem se zeptala, jestli si pamatujete na nějaké svoje hračky. Myslím si, že i teďka, v dnešní době, je docela takovej boom a návrat k některým vlastně retro věcem. Týká se to módy, týká se to nábytku a týká se to i hraček. Myslím si, že je to proto, že mnohdy ty hračky byly velmi dobře vymyšlené, stejně jako ten nábytek a byly trvanlivý, stejně jako ten nábytek. A byly a podobně třeba jako staré látky. A bylo to prostě vyráběné na delší dobu trvání. A speciálně u těch hraček se na nich podíleli zajímaví lidi. Podíleli se na nich často opravdu designéři, architekti. Byl čas na to je vymýšlet a byly vymýšlený tak, aby opravdu měli nějakou zajímavou funkci. Aby vydrželi a tak. A dneska se objevují některé jako vlastně varianty těch starých hraček, ale třeba tady v Brně je jeden obchod přímo z Husákovy děti a jsou tam fakt jako retro hračky, nejenom igráčci a Tatry, ale všechny možný další mechanický a nafukovací a stavebnice a podobně. A starý pany a všechno takový. No a já jsem zjistila, už to bude dobře, to bude takových 8 let, možná víc. A že jsem zapomněla na některé ty věci, které bývaly za mého dětství, ale přitom jsou nesmrtelné. A vzpomněla jsem si na to, teď nevím, jestli na vánočních trzích, myslím, že jo, když jsem tam viděla krasohled. Určitě víte, co to je. To se prodává pořád. A pořád existují ty krasohledy. A mně se úplně zastesklo po takovém tom starým, který jsem znala já. No a co Ježíšek nechtěl, tenkrát mi bylo naježeno. A kdo jste z mojí generace, tak to není baterka, i když taky tak vypadaly. A tohle je právě ten krasohled. Je to prostě přesně ten nejstarší možný krasohled, už trošičku zašlý, a který jsme měli ve školce.
který jsme měli ve školce a který jsme všichni milovali a hrozně jsme se o něj rovali a vždycky jsme ho chtěli. A takže tohle sice není ten z naší školky, ale je to ten z naší doby a je to teda hodně starý a je to tak starý jako já. a bude starší jako já. Ale je to, tady u tohle se směju, protože se s tím opravdu pojí takový ty rozverny vzpomínky a je to taková jako maličkost, blbost, která ale udělá spoustu legrace a udělá spoustu radosti. A je to právě ten princip, který je už strašně dlouho nesmrtelný, na který nepotřebujete elektriku, na který nepotřebujete internet, který je mechanický a který se líbí pořád a dokáže zaujmout pořád další a další generaci dětí a který si rádi půjčí dospělí. Je to možná zábava na chvilku, ale pak se k tomu zase vrátíte a zase se na to díváte. A chcete ukázat ten obrázek i potom těm, kdo jsou s váma, jak se vám tam podařilo ty kamínky zrovna nastavit. A pokaždý jsou tam jiný, je to jako když padají sněhové vločky, každá je jiná. A je to prostě krásný a jste prostě tam, koukáte se přímo na to, nutí vás to se soustředit na jednu věc, která se pořád proměňuje, máte nad tím moc, vy jste ten, kdo určí, kdy se ten obrázek změní. Těžko se to sdílí s druhým, protože snad, nevím, nejsem matematik, možná by to šlo spočítat, po jaké době se stane, že se vám tam možná objeví to, co už jste jednou viděli. Docela by mě to zajímalo, jestli taková situace nastane a za jak dlouho. Tak můžete někdo, kdo jste schopný, při počtu nevím kolika kamínků a nevím kolika dílků, nevím kolika barev, spočítat tu pravděpodobnost. Je to prostě taková malá kouzelná skříňka. Nejvíc mi to opravdu připomíná ty vločky, když víte, že každá vločka je jiná, že se nikdy nebude opakovat, tak to je vlastně krasohled. Navíc to má tak krásný český jméno, krasohled, který přesně úplně odpovídá tomu, co se tam děje. Díváte se na krásu. Hledíte na krásu. Tak co je krásnějšího? Takže pokud doma krasohled nemáte, existují různé druhy, nejenom ten přesýpací. My jsme teďka objevili vlastně jenom s čočkou skleněnou, který nemá ty kamínky, ale který vám dokáže do těch obrazců udělat vlastně cokoliv, na co se podíváte kolem sebe. A čím barevnější věc, tím lepší. Třeba knihovna s knížkama v tom vypadá úplně úžasně. Nebo barevný polštáře. Můžete se podívat jeden na druhého a v tom krasohledu se vidíte právě tak jako v té mozaice. Každopádně klasika je tohle, takže pokud scháníte tip na dárek k narozeninám, k svátkům, nebo jen tak pro radost, tak nezapomínejte na krasohled. Je to něco, co jsme chtěli mít každý, když jsme byli malí. A já jsem zase ráda, že to mám, i když jsem velká. Takže je to taková důležitá maličkost. A není to hrampádí, je to prostě něco, co... Málo kterýho dílu jsem se smála, že? Tak tohle to opravdu je taková čistá radost. Tam není nic, co by jí kalilo. Navíc to nejlépe funguje se světlem. A to teď potřebujeme taky všichni. Tak, doufám, že se vám připomenutí krasohledu líbilo a budu se zase těšit. Příště, na viděnou.